plus Škoda 130L a zjevně také rodinný tým. Posádku totiž tvoří Zdeněk Slámal. To ví za zmínku, že právě tato vozidlo s touto posádkou se dnešní titulem je mistrovským v poháru historiků K4. Na krkonošské rally by hlavně rádi dojeli. Soutěže, které považují za oblíbené, jsou mnohé. Třeba Hrádek, samozřejmě Krkonošská, třeba také jistě. Číslem 116.
Also,